Dobrý den, vyzkoušíme se, jak v platformě Momenta vytvořit základní report o účtu. Přihlásíme se do platformy. Přeskočíme úvodní stránku a jdeme do platformy. Nebudeme jako obvykle využívat prohlížení účtů, ale přejdeme do záložky Reports. Ta má několik podčástí. Report musíme nejdřív zadat, takže jdeme do části Report Request Builder. Napíšeme si název, doporučuji dát typ reportu a jméno účtu. Zvolíme měnu a jazyk. Máme na výběr pouze angličtinu a němčinu. Nyní vybereme, kdy chceme report sestavit. Once immediately znamená nyní okamžitě. Je ještě možnost vybrat si v budoucnu a potom zadat datum. Vybereme si účty. Klikneme na 3 tečky. Pomocí Apply vypíšeme účty, které jsou přiřazeny pod naše IFA. Vybereme účet. Pokud vybereme více účtů, vytvoří nám to několik reportů pro každý účet zvlášť. Vybereme od kdy do kdy chceme report sestavit. Account Creation je přednastaveno a je to od vytvoření účtu až do včera, ale můžeme zadat od do i pomocí datumu. Nyní vybereme, které stránky chceme v reportu mít. Vybereme Performance History a vybereme bez TVR Performance, protože nedává úplně dobré výsledky. Performance výkonnost a vybereme za posledních 12 měsíců. A nyní vybereme ještě Asset Overview, přehled majetku, a to včetně nerealizovaných zisků a ztrát. Report odešleme tlačítkem Send. Systém nám vypíše potvrzení, že žádost byla odeslána. Vytvořenou žádost nyní vidíme v Report Requests. Aby nám to nevypisovalo mnoho položek, dáme filtr jenom na jeden den. Naše žádost tu je a má status Processing, to znamená, že se teprve zpracovává. Po nějaké době je žádost zpracovaná. Najdeme ji v oddíle Postbox, tedy poštovní schránka. Opět dáme filtr na jeden den, Apply. Report otevřeme kliknutím na Ready. A můžeme celý report stáhnout ve formě PDF. Nyní si tedy projdeme report, který jsme si stáhli. Report má hlavičku, kde vlevo vidíme identifikaci účtu a vpravo identifikaci poradce. Dole datum vyhotovení a počet stránek a stránku, na které nyní jsme. Na první úvodní straně máme pohyby a tudíž celkový majetek na začátku reportovacího období. Vzhledem k tomu, že jsme vybrali založení účtu, je tam 0. Pokud vybereme nějaké pozdější, bude nám report začínat už s nějakým majetkem. Máme příchozí peníze, odchozí peníze, případně vnitřní převody peněz a celkem součet převodu peněz. Obdobně u podílových listů příchozí, odchozí a vnitřní převody a celkový součet. Mezisoučet všech pohybů a celkový majetek na konci reportovacího období. Z těchto dvou hodnot je vypočítaná změna v celkovém majetku a tudíž zisk nebo ztráta. Na grafu vidíme, červená linka je tržní hodnota majetku účtu, modrá linka jsou vložené peníze nebo podílové listy a sloupečky jsou příchozí nebo odchozí peníze, případně podílové listy. Jenom upozorním, svislé
svislé osy nemusí být úplně stejné. Tady to vychází z toho, že během období byla výplata peněz a tudíž pravá osa nemá stejný začátek jako levá. Tudíž úplně snadno nepoznáme, jestli hodnota portfolia stoupala nebo klesala. Několik příkladů. Payout, předplacený poplatek, se objevuje ve vnitřních převodech peněz. Příchozí podílové listy. Klasickým příkladem je převod podílových listů z konceku. Obdobně převod podílových listů v rámci Moventa na jiný existující účet Moventa. Další stránka. Grafy. První graf je kumulovaná výkonnost. Druhý graf je výkonnost v jednotlivých obdobích, protože jsme si vybrali, že chceme za posledních 12 měsíců, obdobím jsou měsíce. Další stránka. Přehled majetku. Začínáme likvidními prostředky, což jsou peníze. Máme zůstatky podle měn, protože Moventum zakládá ke každému účtu peněžní účty v různých měnách. Kurz převodní, vybrali jsme si koruny, tudíž vše se převádí do koruny. A zůstatek v této zvolené měně. A na konci procentuální zastoupení v portfoliu. Mezisoučet peněžních účtů a mezisoučet likvidních prostředků, což v našem případě jsou pouze peněžní účty. Přecházíme k další kapitole investiční fondy. Začínáme akciovými fondy a ve sloupečcích máme počet podílových listů daného fondu, současná tržní hodnota jednoho podílového listu a průměrná nákupní hodnota tohoto podílového listu. První sloupec je v měně fondu, druhý sloupec je celková tržní hodnota a zisk nebo ztráta opět v měně fondu a totéž, tedy celková tržní hodnota, zisk nebo ztráta v zvolené měně, v našem případě v korunách. Nerealizovaný zisk nebo ztráta vychází z měny fondu, tady je vyjádření v procentech a opět procentuální zastoupení v portfoliu. Protože podílových fondů máme víc, pokračují nám investiční fondy na další stránce, pokračují akciové fondy a končí mezi součtem akciových fondů. Dluhopisové fondy a mezisoučet dluhopisových fondů. Ostatní fondy zde obvykle budeme mít komoditní. Mezisoučet a celkový součet investičních fondů a celkový součet portfolia, tedy investiční fondy a peníze. Jen bych chtěl upozornit, jak se počítá zisk nebo ztráta. V měně fondu je to celkem jasné, ale jak vidíte, v měně fondu máme ztrátu a v českých korunách máme zisk. Vychází to z toho, že se počítá nákupní hodnota v současném kurzu, kdy se nakupovalo. Tudíž vzhledem k pohybu kurzu je v dolarech ztráta, ale v korunách zisk. Procentuální hodnota vychází z měny fondu, tudíž odpovídá ztrátě v dolarech. Poslední stránkou vždycky budou poznámky a odkazy různé. I když tuto stránku nezaškrtneme, vždy v reportu bude.